Dobrý den. Pro dnešní část cyklu Moje nejdílo jsem si vybrala obraz, který se jmenuje Stětí svaté Doroty. Namaloval ho Hans Baldung Green. Obraz vznikl v roce 1516. Je to doba, kdy Evropu ovládl humanismus, ale také už klíčí myšlenky reformace. A v této době Hans Baldung žil. Možná bych úplně neřekla, že je to moje nejmilejší dílo, ale ten obraz je velmi zajímavý a neméně zajímavý byl i jeho tvůrce. Je to vlastně obraz takového středního formátu. Ukazuje příběh, který byl velmi typický pro dobu středověku. Ukazuje konec pozemského života svaté Doroty. Svatá Dorota byla dívka, která proslula svojí krásou, ale byla také vzdělaná. Víme, že žila v Malé Asii a jako mladá dívka přijala křesťanskou víru. Samozřejmě místodržící, který tenkrát v Malé Asii v Kapadokii vládnul, jí chtěl přesvědčit, aby se od této víry odvrátila. Všimněte si prosím na obraze, že se tam dvakrát objevuje jedna postava. Je to ten muž ve žlutém šatu. Podle toho, že je tam dvakrát, už tušíte, že je to osoba významná. Byl to notář, který se také snažil odvrátit svatou Dorotu od její víry. Vysmíval se jí, říkal, tak jestli teda ten tvůj pán Ježíš Kristus ti pomůže, podívej se, teďko je zima, já bych chtěl dostat plody, ovoce a květy z rajské zahrady. A najednou vidíte, malé dítě mu přináší ty plody uprostřed zimy, děj se odehrává v únoru. V té chvíli Teofil uvěřil a později také přijal křesťanskou víru. Všimněte si, že postava Teofila má zásadní místo na obraze. On totiž Teofil má rysy tehdejšího císaře Maximiliána. Ještě bych chtěla upozornit na jednu drobnou postavu. Postava klečícího řeholníka. Byl to pravděpodobně představený řádu kartesiánů Gregor Reisch, který si patrně tento obraz sám objednal. Zajímavý je obraz Dětí svaté Doroty, ale neméně zajímavý je i jeho tvůrce. Hans Baldung Green pocházel z velmi prominentní rodiny a všichni v rodině studovali na těch nejlepších univerzitách. A vlastně Hans Baldung Green byl tím enfant, který odmítal studovat a rozhodl se být malířem. Naštěstí pro nás se vyučil v dílně Albrechta Dürera v Norimberku. Zde působil v letech 1503 až 1509, právě v té době, kdy Albrecht Dürer namaloval růžencovou slavnost. Zatímco tedy Albrecht Dürer si užíval Benátek, tak Hans Baldung Green musel pracovat za něj. V té době ho velmi zajímaly nejrůznější čarodějnické scény, maloval sabaty, čarodějnické reje. Velmi ho taky zajímal vlastně ten erotický život a na svou dobu ty obrazy byly poměrně velmi otevřené. Mezi malířem Hansem Baldungem Greenem a Albrechtem Dürerem vzniklo velmi silné pouto. Ovšem v roce 1528 Albrecht Dürer umírá. Umělci a přátelé v Norimberku věděli, že Albrecht Dürer měl úzké pouto k Hansi Baldungu Greenovi, který v té době žil už ve Štrásburku. Na znamení tohoto pouta udělali, mu chtěli dát nějaký dárek a vybrali si velmi zvláštní. Víme z dobových zpráv, že Albrechta Dürera druhý den vykopali z hrobu, odstřihli mu krásnou kadeř a tu kadeř poslali Hansu Baldungu Greenovi do Štrásburku. Tento artefakt je dochovaný a nachází se ve sbírkách Akademie krásných umění ve Vídni. Jak vidíte, zajímavé jsou nejen obrazy v Národní galerii, ale zajímavý je osud i jejich tvůrců. Proto nás bude těšit, když si přijdete ty obrazy do Národní galerie prohlédnout a také budete sledovat naše pořady a dozvíte se i ty zajímavé příběhy o jejich tvůrcích.